našeho sdružení na kavárně. Kavárna se jmenuje Na cestě. Ze začátku jsem byl jako začínal od prvního stupně a tam jsem začínal jako prostě, že jsem se všechno učil. Pak jsem začal chodit normálně na ranní směny, že jsem přišel do práce, v oblíku jsem se, uklízel jsem třeba venku zahrádku, nebo jsem připravoval tak, aby to bylo připravené pro ty lidi. O čem je sociální rehabilitace? Tak právě je to o tom, doprovázet ty klienty vlastně jako tím životem, aby byli co nejvíc samostatní, soběstační a nezávislí. Dneska budeš obsluhovat, pak až bude chvilku čas, tak bychom šli za bar a tam bychom se pustili do přípravy nápojů. Co dneska máme, Evičko, za polívky? Takže dneska máme zeleninový vývar, jako vždycky obvykle, a dneska je špinátová polévka, jo? A k jídlu máme houbovou kubu. Jo. Poprvé, když přijde zájemce jako do služby, tak je ten klient v adaptačním programu, kde ten sociální pracovník potřebuje vědět právě, proč se hlásí, nebo kam by se mu líbilo chodit, a udělá takový nějaký vstupní dotazník, na základě toho nějaký ten individuální plán. Dobrý den, nějaké přání? Taky, to je P1. Takže dvakrát. Uh-huh. A P69. Všechno? Co se vztahuje k té samostatnosti a k tomu nácviku, tak třeba určitě tam patří to dojíždění, takže musí mít u sebe určitý finanční obnos, aby si mohl zakoupit jízdenku. Musí natrénovat tu trasu, takže to se několikrát prochází. To je součástí toho tréninku, aby došel k úplný té samostatnosti třeba při tom dojíždění. Tak. Prosím. Kapučíno, vídeňská káva, kafe, latte, alžírská káva. Dám si to kapučíno. Kapučíno, takže 102. A jestli můžu tu palačinku s marinama. Hlavně dělat ty nápoje a soustředit se hlavně na to, co prostě pro ty lidi dělám, že jo. Aby ty lidi byli co nejvíc spokojení a odcházeli s úsměvem a s radostí, že jo. Jediné, co mi moc nejde, jako rozšlehat tu pěnu na to kafe, no. To mi zatím moc nejde. Jo, ten kód je, víc, to poznáš, 102, že 102, 102, ano, přesně. Tak si ho vyzkoušíme teď spolu, jo? Dobře. Tak teď si musíme. No, zkontrolujeme. A teď musíme, aby to bylo hezky rovný, přetlačit pořádně. Přidej si tam trysku dovnitř, jak jsem ti ukazovala. Ne úplně. A pomalinku, nahoru dolů. Tak, nahoru dolů. Líbí se mi na tom, že projde sociální rehabilitací, kde se naučí ty postupy, návyky, to, co potřebuje umět, a pak je schopný být zaměstnaný na trhu práce. Konkrétně Míra pracuje v KFC. Ale na kavárně vlastně jeho cílem bylo to přání, který řekl, a to je to být v tom čtvrtém stupni a naučit se pracovat za barem, udělat tu kávu nebo ty různý míchaný nápoje a koktejly. Tak jedno kapučínko. Děkuju. Prosím. Největší radost mám z té obsluhy, že tam mluvím s lidma a že se jim věnuju. Myslím, že jsem v tom dobrý. Dobrou chuť. Je to pro mě prostě takový jinačí, no, než v tom KFCčku, takový, tam je to o rychlosti a tady je to takový, že se prostě naučím nové věci. Čím díl ta kavárna funguje a je jako známější, tak myslím, že lidi tam chodí rádi a že se jim to líbí. I celý ten nápad, nebo vlastně i rodičům, kteří mají doma takové děti, tak by se jim určitě líbilo, aby jich dítě mohlo do takové služby chodit. Já bych hlavně vzkázala, protože rodiče samozřejmě, myslím, že o těch službách vědí, aby se toho nebáli. Většinou ten klient je víc samostatnější,
než si myslí. Jako do života bych si přál mít někdy třeba svoji vlastní kavárnu, no, abych mohl dělat kafe, ale je to jenom takovej sen. No.